Bylo jsem docela hodně nervózní, musím říct, a myslím si, že se to i trošičku na tom výkonu podepsalo, tak první zápas za repre, to se nehraje každý den, takže určitě nervozita tam byla docela velká. Já si myslím, že určitě, i jsem měl hlavně první třetinu, ale tady v týmu si musí každý vzít nějakou tu roli, kterou dostane, a myslím si, že ji musí přijmout. Já jsem spíš potřeboval cítit dobře se hokejově, jak na tom bude zdraví a to bylo na 100% a teď uvidíme, jak to dopadne, samozřejmě, je to otevřené. I golman Slováků mi to říkal, že věděl, co udělal, ale že to nešlo chytit, jak to velký vtipný, ale věděl jsem hned, že půjdu bekem. Tak hrajou doma, že jo, takže určitě nechtěli před fanouškama něco vypustit nebo tak, taky si tam každý hraje o nominaci, takže já si nemyslím úplně, že někdo by mohl něco ošidit nebo takhle vypustit, takže já si myslím, že to byl celou dobu dost vyrovnaný zápas, že nám to tam naštěstí napadalo v té první třetině a super, že jsme vyhráli.